lékárny Dr. Max nabízíme Coldrex horký náboj citron, účinná úleva od příznaků chřipky a nachlazení, novinka za 149 korun. K nosním sprejům Olint bombóny Airwaves s medem a vitamínem C jako dárek a krém proti vrázkám Uriáš Isofil, nyní s dárkem v hodnotě 200 korun. Nízké ceny pro vaše zdraví.